Podívej, jaká velká návštěva za tebou přišla. To je kolik lidí tu je. No, podívej, kolik lidí tu je. No, můžu? Kdyby se ono, tak pozor. Ne, nedávím to. Tak to klobouk dolů, aby se posral, kdyby. Já bych to vůbec tam nedala. Pepčo, chceš se taky pohladit? Chceš se ho pohladit? Bojíš se? Jak on se jmenuje? Gino. Mě nekousl. Ne, taťku nekousl. Tak třeba jenom po patce, jak je pán dovolí. Nejhorší je, že já nemůžu udržet Ondru, on chce jít za ním. A on vůbec nesmrdí, jako je v těch zoologických, tak on smrdí ten. Víte, že vám nesmrdí, Mario? To je nádherné. Je úžasné, že? No ten je úplně. Když je přišel populín, tak... Pepčo. Ten je, že? Takhle rukou bych Pepi, nechci si ho pohladit? Ješ? Ješ si za Nechci si ho tačkou pohladit? Tačko, tam si macku má. Jsou pohlední. Dívej. Dariskovi stačí pes na hlazení. Bábí náhodou odmluví to, víš? To je jako dobrý nápad. Pepi, jak dělá? Pepčo, že nedělá vůbec wow. To je skutečné, jak je to. Jo. No, teď už budeš vědět, jak dělá tygr, že? Teď už to budeš opravdu vědět. Tady líbí, víš, jako každý škrabka. Mazel, ale hlavně i velký proti. Ať ho někdo neškapká, tak řve. Nedávej tam ručku. Ručku, ať ho nevylekáš. Ale počkej, ještě nic nepodívám. To budu to vědět asi... Pohledem bych chtěl pohledit. Tak ve 4 hodiny odpoledne. Do 5 ti dám vědět, jo? A vidíte, jak to nám udělá. A ty má dám ty dneska jako No, já mám se tady všechno. Na tu stranu mají taky. Řekneš to, Pepo, že to řekneš dědovi, že? Děda ještě snad tygra neviděl, živýho. To já vůbec. A kdyby jsem chtěla za tím tygrem. Já, tak já k němu spěne. Dědovi? Ne. Sem. No sem se nesmí jezdit, tady máme výjimku, že to Strida tak domluvil. Tady nejsme v zoo. Akci byste neměli kartu do makla, jak jste museli do kalkulače, že? Tam vedle toho pekařství, ještě tam bylo místo toho stánku, místo té PNSky, tam se prodávali takové želvy a to, na to tam měli tež. A želvu to mám tež nahoře v rybíčku. Jo, to je s tím červený projem. Denny, já jsem si, kdybych nebyl u toho tygra, tak bych si myslel, že už je zežral, protože mi tak dlouho chyběl. Si jsem držel hubu a... Jo, však jsem říkal, však jsem říkal, že klobouk dolů přijdu, že tam tu ruku nechal. Já jsem takový nevěřící Tomáš. Pustíme dědovi. No. Víš co, jako než bych byl... To mám jak z National Geographic, no já si taky říkám. Ještě plně. Než bych byl že bych byl zbabělec, že bych to udělal, ale respekt vůči těm kočkám, protože lvy a tygři, to je fantastické sledovat a dívat se, jakože bych to takhle neudělal s tou rukou, protože tam je takový respekt. Lvy, tygři a ženy. No určitě, přesně, no. Jenže je nejhorší, že tebe Giro nekousne a manželku zná víc než ty Gira a ona mě kousla už párkrát. Ale to sluníčko na něm svítí. Už to, Katko, už to cítíš, jak v zoo? Jo, už jo. Vlhko. Já si ho budu muset dále zvratit, Mario, nevím, jestli to ještě dá. Tak vzala to mě. No. Všichni mokří. A jak už řekl krásně, že? Stěna kýva. Ona byla přímo mezi dvouma tygrama a hladila si je. Někde v cirkuse? Ne, byla v tom Thajsku, ne? V Thajsku. Tak ona byla na tom... Zase se ukazuje. S kým? Takhle, to je zásadní problém, no? Má ty křídky. Ještě to děti tam jako na hodně to bych jsem viděla taky takové, tak